Další věcí na vánočním bucket listu je zajít si o Vánocích do kina, ale jako najít parkovací místo byla pěkná sranda. Prvně jsme samozřejmě šli do Alberta. Tady už vidíte lístky, na co jdeme. Jdeme na Viliho Vonku, který je teda nově v kinech. Na internetu jsem viděla, že to je málo voňkovské a lidi z toho byli zklamení. Já jsem od toho žádné očekávání neměla, ale teda byla jsem nadšená. Korn šunka si dnes měl samozřejmě chybět. A tady už jsem natáčela v kině.